červený. Oba jsou. Ne, myslím jako... jako Podrej. Jedině obyčej.
Tak kurtu čísla jedna, budeme pokračovat čtyř pro mužů, první čtyř pro mužů, za domácí nastoupí Lukáš Koren s Kubou Wittmanem, proti Zdechnu Svátovi s Marianem Svrekem. Taky hra. Já pak se propojím. A už mám hlad. A mám hlad na ty chipsy.